Dobrý večer, moc vám to sluší, krásný potlesk. Možná jste si toho všimli, ale v době karantény jsme si přestali rozumět. Už se o tom píše v různých agenturách. Já jsem, nevím, jestli tomu nějak napomůžu, ale našel jsem na internetu upřímný slovník, což znamená, když se něco řekne, co to znamená ve skutečnosti, možná budete něco znát, něčím překvapený. Dnes nemůžu. Můžu, ale s tebou fakt ne. Teď nikoho nechci, chci, ale ne tebe. Nechci se s tebou hádat. Nebudu se bavit s někým, kdo není schopný uznat, že mám pravdu. Co to znamená zítra? Když vám někdo řekne, napíše třeba, uděláme to zítra. To je mytické území, na kterém se skrývá 99% lidské produktivity, motivace a úspěchu. Nějaká sekta. Odkládačů, prokrastinátoři. Práce. Když děláte tu svoji fakt dobře, budete dělat dobře i tu cizí. Dostat padáka, co teď je celkem aktuální, to znamená být povýšen na zákazníka. Dneska se dělají takový ty testy ve školách, když tam máte ten test A, B, C, D, to znáte všichni. Co to znamená? Tak to je loterie. Referát, potřebujete na to mít dva vlastně kliky nebo úhozy. Kopírovat a vložit. Blbec. Každý, kdo jde na silnici pomalej než vy. To taky možná znáte. Sourozenec je člověk, kterýmu klidně věnujete svoji ledvinu, a to ještě neznamená, že byste mu měli půjčovat nabíječku. Máte sourozence, co? A nebo málo nabíječek. Teď se hodně řeší ty, jako ty vztahy. Můj obličej. Důvod, proč jsem single. To nevím, proč mi sem dali. No to je jedno. Single expert na vztahy. To taky někteří znají. Babička, to mě taky zaujalo. To je jediný člověk na světě, kterému nevadí, když žerete a ještě vás tom podporuje. Babičiny buchty. Z čehož potom pramení tuk, což je látka, která vás bude milovat a zůstane s vámi napořád. Potom někdo se tam v zákulisí mě to zaujalo, objednával latte a já jsem zjistil, co znamená v italštině latte. To znamená káva, za kterou zaplatíte fakt hodně. Jo, a pak se mi ještě líbilo, co to znamená, když jste chudý. To je, když vám na konci peněz zbývá ještě hodně měsíce. To je všechno.